Dobrý den, vítejte v bistru pražské čokolády Steiner Kovary. Sedíme teď na Rudovce 44, nad náma máme náš obchod, tady máme bistro. Začali jsme tak, že jsme vyráběli čokoládu z motivy Prahy, teda designy z motivy Prahy, protože jsme na turisticky exponovaných místech a postupně jsme přidali trošku spirituálnější verze jako mandaly, posvátnou geometrii, anebo čokoládu od bobů z Kolumbie slazenou kokosovým cukrem. Kromě těchto dvou prostor máme dalších 5 prostorů, 2 na letišti, další v Karlovce a v dalších místech po Praze. A také jsme v 5 zemích světa, jako třeba Omán, Dubaj, kde máme vlastní obchody, Německo, kde máme vlastní obchod a vyvážíme třeba až do Japonska, kde také prodáváme naši čokoládu. A pro tohleto všechno, aby se to dalo komunikačně zvládnout, používáme 1CLICK, který už máme 6 let ve firmě. Začali jsme tak, že jsme ho měli hlavně proto, aby jsme byli schopni dohledat různé úkoly, různé předávání kompetencí nebo zodpovědností různým kolegům, protože maily nebyly dostatečné, maily se jednoduše ztrácejí a ve 1CLICKu se dá jednoduše pohybovat. Ten táskovej nebo úkolovej modul byl pro nás úplně nejzákladnější. Nyní samozřejmě využíváme i modul projektů a následně i modul procesů. V procesech je pro nás důležitý třeba zavážení produktu nebo vlastně objednaného produktu k našim zákazníkům, kde přímo kolegyně, která vystaví fakturu, tak to předá logistikům a ty následně rozváží po Praze. Takže 1CLICK nám pomohl pro to, aby jsme byli schopni řídit firmu třeba z Itálie během beach volleyballového kempu a vědět, že se pořád děje to, co má a že projekty, které jsou rozjeté, tak jsou v procesu.